železa. Něco takového na Hané ještě k vidění nebylo. V sobotu 23. května se v Olomouci premiérově uskuteční šampionát Čech, Moravy a Slovenska v mrtvém tahu. Tak mě napadlo, že to tady ještě nikdy nebylo. Máme tady vlastně bench press, tam jezdíte taky olomoucký silák a napadlo mě udělat právě v tom mrtvej tah, to je moje nejoblíbenější disciplína, tak mě napadlo, dostal jsem ze svazu poput, že bych to udělal, takže z toho vznikl ten nápad. V olomoucké restauraci Tabu nad Masnými krámy se představí v několika věkových i váhových kategoriích více než 100 borců, vesměs vyznavačů silového trojboje. Kromě benchpressu a dřepu s činkou je jednou z jeho disciplín právě mrtvý tah, němž nejvíce rozhoduje ryzí síla. Říká se tomu i český u nás hlavně pozved, jo, je to de facto zvednutí činky položené ze země, jo, je podzvednutí na natáhlý nohy a zatáhlý ramena, dá se říct de facto zvednutí k pasu. Budou padat výkony nad 350 kg. Jo, i ti závodníci, kteří jsou lehčí, tak budou prostě zvedat trojnásobek své váhy. Nenechte si mimořádnou podívanou ujít a přijďte siláckou elitu v jejich výkonech povzbudit. Mistrovství České a Slovenské republiky v mrtvém tahu startuje v restauraci Tabu na Dolním náměstí v Olomouci v sobotu 23. května ve 12 hodin.